Takže čau, já vás tam u nového videa. Tohle je videjko zase po dlouhé době a já vás vítám na serveru MC Rybář, kde budeme natáčet Maze PvP, takže doufám, že si video užijete, dávejte like, odběr a můžeme jít na to. Takže jestli bych si první zahrál Maze. Zahrajeme si Maze a uvidíme, jak mi to půjde. Já jdu schválně zkusit jenom mečem, protože já to s majskou schválně moc neumím. No, schválně. No, moc to neumím. Tak, wow. Tak pojď ty. Wow. Aha, tak GG. Kámo, já nejsem dobrý v majskách, ale tohle je co? Yes, maze. Já mám pocit, že je jasný, že takhle ho neporazím. Kámo, proč já když ho hitnu, tak mě toho nehitne? Musíte mě pochopit, dlouho jsem to neholal. Majsky, kámo, možná asi nebudou úplně moje parketa. Hej, tak hej, zahrajeme se něco jiného, tohle mi úplně nejde. Připojí. Hej, mám zkusit otravnou strategii? Asi ne, já to asi... Hej, možná začínám přemýšlet, že bychom udělali na fair strategii, protože tohle úplně nevím, jak dlouho unesu. Yes! Co je? Tak. Ne, on dával to bakiny. Mám plán, jak možná vyskočí hasím tridentem. Kámo, ne. Ne, já nejdu dolů. Ty jdeš dolů, ne já. No, Tak, kamarády, já se zalezu a jdeme na to. Netrefím. Au, on ví, jak proti tomuhle bojovat. Yes! Vyšlo to. Já jsem vyskočil, to nečekal. Maty, uvidíme se. Kámo, Maty píše, tyjo. Co je?
Kámo, týpek. Na mě bude to naštvaný, asi předpokládám. Kámo, co to dělá, týpek? Ježí, kámo, týpek to vzdal. Kámo, jdem si zahrát. Kámo, týpeka je s tím jdem komunikovat. Kámo, já umím jenom tohle. Co napíše na to? Jestli možná teda přendám, nebo víte co, já udám tohle. Takhle? Ne. Hergot. Kámo, týpek je nějaký afoko? Tak toho využijem a aspoň se zkusím naučit. Kámo, to je borec. Kámo. Kámo, to je dobrý týpek, to mě si baví. Je takhle friendly týpka, už jsem nepotkal dlouho. Čekej, který je Windburst? Hej kámo, týpek se mi tady reálně pokusil kam teďkon znežít. No.
Kámo, to byl úžasný borec. Kámo. Wow, fuck. Kámo, to není. Ne, mi to nestihlo portnout. Takže to už bude pro tohle video všechno. Já mám pocit, že jsme si dost hezky zahráli, potkali jsme fajnovýho borce, se kterým jsme se hodně naučili, takže dávejte asi like, odběr, napište nějaký komentář a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau!